Jak jsme se zbalili na naší dovču? Voilà. Zde se nacházejí víceméně věci, které používám na natáčení a všelijaká elektronika. Všechno to budeme balit do této brašny od Yamahy přímo. Je to ten největší tankvak. Myslím, že se jmenuje Travel. Takže máme tady 2 powerbanky. To by snad mělo stačit na nějakou energii, kterou budeme potřebovat, protože musíme spoustu věcí nabíjet. Je to až neskutečný, ale těch věcí je fakt dost. Helmy, telefony, tady tohle to je vlastně pro záznam zvuku, Saramonic, dva vysílače, jeden přijímač, který je přidělaný ke GoPru, tímhle s tím káblikem. Přiděláváme to vlastně do tady z toho media módu, přímo od GoPro na 9. Nějaký uchytávátko. Jedno nářadí, to je prakticky z motorky, který používám na zašroubovávání, dotahování z těch, pak víceméně hlavně k helmě, aby to drželo dobře. 4 terabajtový harddisk. Dobrý u tohohle z toho je, že to má vlastně to je taková jak kdyby ještě menší powerbanka, do toho se vždycky vložej tyhle aparáty a ono si je to hezky dobije. Občas je to potřeba taky nabít. No. Zámek na kotouč 3, ale budeme mít ještě 1 navíc. Na té teď ještě nabíjíme ty zastrkávačky do električky, kábly na nabíjení iPhoneu. Tohle to je na brašnu, aby to nepromoklo. Dám si tam i černý plego, protože budeme někde asi u moře, kde bude svítit sluníčko, takže to bude se snad taky hodit. Uvidíme. Jaký je ještě menší redukce, kdybychom využili třeba i na nějaký jiný zařízení. To potřebuju k iPhoneu, abych mohl vůbec jakoby komunikovat s harddiskem, s paměťovkou, která se vlastně strká tady do tohle z toho hubu. Všechno to budeme strkat tady do tohle z toho hubu. To se připojí tady na tohle, takhle, k tomu musím ještě dát externí napájení, ale pak dám do iPhoneu, ze kterého to budu všechno řídit, takzvané řídící centrum. Tohle externí napájení, to vlastně jak kdyby napájí ten harddisk. Tady to je naše navigace, iPhone 7 a můj telefon. Klárka má pak lepší iPhone, na ten budeme spíš fotit. 2 baterky, jednu mám teď v GoPru ještě, nabíječka na 2 baterky, GoPro kábly, ještě 1 selfie tyč, 2 kábly na nabíjení powerbanek, obě 2 jsou téměř na 100%, takže jsou 30 000 jakoby mAh. No nějakých na zadělání třeba stanů, pak i tady se to dá secvaknout, když se to zatáhne, když se to zadělají ty zipy, tak se tam dá protáhnout jako na takový, aby to nikdo neukradl, pak stejně někdo přijde, tady to zatáhne za káblik, sundá to z motorky a jde. Na to máme ještě takový zámeček, ten tady teďko není, ale takový lankový zámek, který se nechá provlíknout mezi motorkou a třeba jako kusem něčeho. No a v poslední řadě tady jsou naše pasy, nějaký eura. Bereme si pasy, aby jsme nemuseli dávat občanky, ale asi nepojedeme nikam, kde bychom je potřebovali, ale člověk nikdy neví, když zavítáme do nějaké Albánie nebo takhle, jestli se nepromotáme tam, protože zatím nám v Rakousku prší a ještě jsme nevyrazili. Tenhle den už jsme měli být na cestě. Z tohohle vybavení to všechno nasázím tady do téhle tašky, mělo by se to vejít. Tak jo, prozatím všecko. Tak ahoj, my dneska vyrážíme směr Linz na naší 14denní dovolenou. Dále ještě nevíme, kam pojedeme, to se uvidí. A dneska bychom rádi do Linzu. Tak já vám ukážu, jak se zbalíme ve 2 na jednoho trejstra na 14 dní. Tak, tady to jsou naše kufříky. Tohle jeden boční, druhý boční, zadní kufr, horní. A tady ještě jsou věci, které budou mimo kufry. Naše idea je taková, že vždycky si do bočních kufrů balíme to,
co taháme méně často a to, co taháme často, jako jsou hygienické pomůcky, nějaký základní jako v oblečení nebo baťůžek, tak to máme v horním kufru, který můžeme kdykoliv při jízdě otevřít. Nebo ideálně ne při jízdě, ale když zastavíme, že jo. Tak začneme s balením. Já tak nějak tuším, co kam asi přijde, tak to tam pomalu začnu dávat. Nepromokjá, tak to určitě patří k těm důležitým věcem, který musíme mít v tom horním kufru. Tady je Lukyho kosmetická taštička, nějaký spreje, voňavka, hřeben, kartáček, pasta. On to naštěstí moc nepotřebuje. Takže to dávám určitě do našeho horního kufru. Tady je pak moje kosmetická taštička, nějaký sprej, šampon, je tady i mlíko na vod, nebo sprej na opalování, nějaký difuzil, nějaký krém, takový holčičí. Ale jakože mám toho, myslím, relativně málo. Kapesníky, hřeben. To si dáme určitě taky do horního kufru, protože dneska bychom rádi dorazili do Linzu. Tam přespali v našem takovým jednom hotýlku, nebo spíš motelu, kde jsme už párkrát přespávali. Tam dobrá garáž na motorku. Tak, dál věci, které určitě chceme dát do horního kufru, tak ty se nás bohužel týkají hodně. To jsou naše nepromoky. Máme bundy, kalhoty od značky Trilobit. Zatím s nimi jsme spokojení. Takže ty určitě taky chceme mít hnedka, kdyby po ruce, když bude potřeba, bohužel. Tak je můžeme hned vytáhnout. Já to tam potom ještě určitě přiskládám tak, aby jsme tam toho nacpali co nejvíc. Koupili jsme si teďka nově boty na motorku do deště. Ty budeme mít poprvé na sobě, tak uvidíme, jestli s nimi budeme spokojený. Každopádně mokrý boty to fakt nechceš, dlouho se to suší. Co dál? Určitě přijde asi do toho horního kufru, tak tady je takový jídlo. Většinou si všichni nosí konzervy a tak, takže my máme 2 bonbony, 2 nějaký sladké tyčinky, naše oblíbené bonbonky od Gejši, žvejkačky. Potřebujeme mít u sebe vždycky něco sladkého, takže proto. A v neděli v Rakousku je to trošku problém s nakupováním, musíte po benzínkách nebo v takových těch rychlých malých špárech, protože klasické obchody v neděli jsou zavřený. Další věc, co určitě přijde do zadního kufru, tak je náš baťůžek. To je takový baťůžek, když slezem z motorky, můžeme tam naházet základní věci, případně dát tam nákup, schválně tmavej, to na něm nebyla vidět špína. Teď oblečení, já to asi dám ještě do nějakých igelitek, co si donesu. Tohle je moje kopička na 2 týdny, dobrý, že? Mám tady 1 mikču, 1 šaty, 1 dlouhý kalhoty, 2 sukně, 3, 4 trika a 1 tepláky na spaní. Tady je Lukyho kupička, mikina, kraťasy, tepláky na spaní nebo po kempu, 3 trika. Jedeme 2 na motorce, nemůžeme si dovolit víc oblečení. Spodní prádlo, trenky, kalhotky, podprdu, plavky. Tady máme ponožky, většinou na motorku, máme tam i teplý, když bychom spali někde v Alpách, tak ať nezmrzneme. Ručníky, každý 1 ručník a pak 1 ručník na ruce. Počítám s tím, že když bude potřeba, tak něco i přeperem. Máme tady tekutý prací prášek, šňůru na prádlo, nůžky, kapesníčky, nějaký cukr, sůl. Co se týká kempování, máme tady pak světýlko od Senkoru, docela nám vyhovuje. Má 3 druhy svícení. Kladívko na ty tyčky do země, když se dávají, a 2 polštářky. Ty nám taky teda docela dost vyhovovaly. Tak já jdu pro nějakou igelitku a hodím to do toho. Takže v oblečení většinou dávám vždycky ještě do igelitky. Když by pršelo, vydávali jsme to třeba z kufru, tak ať to prostě hnedka není mokrý. Mikči si myslím, že si dáme ještě do tohohle zadního kufru. A jinak oblečení mám zvlášť Lukyho. Obaly na helmety bych asi taky viděla v tomhle zadním, ale už tam toho máme nějakou hodně, budu muset asi něco ještě odebrat. No pak co vezeme primárně pro naši kamo. Jedno je myslím nějaký čistič a jedno je olej na řetěz asi. A nějaký ten na to. Dám to ještě radši do jednoho igeliťáku, protože potom to bude asi špinavý. Co se týká bot, tak máme motorkářský boty oba. Luky mám pak ještě takové sandálky a já mám tyhle sandálky, máme ještě mokrý, protože jsem si je dneska myla. Tohle je teda 1 boční kufr, tam je taška s mým oblečením, s Lukyho oblečením, Lukyho boty a naše
ponožky. No a tady máme teda druhý boční kufr. Tam máme nějaký věci pro kamo, jak jsem vám už říkala. Pak tam máme ručníky, světýlko, polštářky dostanu, lékárničku, no a pak tady nějaký nůžky, nožík a takovýhle blbosti. Tady teda v zadním horním kufru všechno to, co potřebujeme vytahovat během cesty. Baťůžek tam určitě dáme, no a teď to zkusíme zavřít. Tak vás zdravíme od motorky. Tady máme karimatku, pod tím je vlastně deka, taková jakože rozkládací třeba na pláž nebo tak. Tady máme jeden a druhý spacák. Tady pod tím je stan. No a to ostatní máme víceméně takhle v kufrech na motorky. Zahákoval jsem to tam snad dobře, ale by to nemělo nic dělat. Tohle mám chycený i radši takovýma hubcukama a vyrážíme. Časí nic moc, klasika. Už nás to dohnalo, nasadili jsme nepromoky, pokračuje se v jízdě. Užíváš si tyto zatáčky? Jsou mega dobrý. Píču, nic vidím. Tebe se nemlží? Mlží. Mlží, viď? Ale já jsem radši, že to nevidím. No, takže já první slejzám, viď? Tak pojď, držím to. Tyvo, tady bude giga mokrá. Tak nic, vypínáme, až třeba přestane pršet, tak to někde v Budějovicích asi naladíme. Bohužel nám po zbytek dnešní cesty pršelo a tak jsme již nic více nenatočili. Na druhou stranu jsme alespoň vyzkoušeli naše nepromoky, díky kterým jsme zůstali v suchu. A cesta nakonec byla fajn. A na závěr ještě trasa, po které jsme dnes jeli. Víceméně jsme vyrazili od Chlumce nad Cidlinou, přes Kolín, Uhlířský Janovice, co nejkratší cestou na D3. A poté jsme pokračovali až do Českých Budějovic, kde jsme udělali menší přestávku. Po menším občerstvení jsme pokračovali dále směr Linz. Za dnešní den jsme najeli 289 km, což pro někoho není moc, pro nás je to vždycky tak akorát. Den číslo 2. Právě jsme se tak nějak pobalili a vyrážíme vstříc Zélamsí. Venku krásně. Venku klasicky stále krásně, takže kus cesty ještě z Linzu nebudeme mít natočenýho, protože nechci točit. Bude ještě prostě, stejně na té čočce je prd vidět. Ale není to takovej slejvoj. Jo, jinak tamhle, když se tady ubytováváte, tak tam dělají náhrobky, myslím, že to je ten hotel. Náhrobky, no. Tady spíte, tamhle jsou někomu náhrobek. Takový miniaturní pokojíček. Jo, by the way, neměli dvě místa. Teď jsme vzali pokoj s manželskou postelí s jednomístním. Vyšlo to asi o 100 lacině. A Luky spal bez peřiny a bez polštáře. Jo, bylo tady takhle. A bez trinek, cože? Tak ahoj. Sundáváme neprovoky a razíme do hor.
Tak vyparkovali jsme to z parkování Nurfor Kunden a jedem. Žádný kundy nejsme. Nice, a hned se mi ale jede tak jako svěžej, co můžu dát i ruce. Já jsem fakt pak jak sumo, ale prostě. Ty máš tolik vrstev, tyjo. To. Já jsem tohle nesnášela už jako dítě, když byla zima. A teď mám kam navlíkla ty punčochy, tepláčky, oteplováky a já jsem si nemohla ani dýchat v tom. Ani nevím, v jakém jsme městě, nebo kde to jsme. Teď to tam bylo napsaný, ale taky si to úplně přesně nepamatuju. No. Šeli jsme z dálnice Linz-Salzburg, někde tak cca uprostřed, u druhého jezera. Teď pomaličku pojedeme kolem jezera, směr tak trochu oklikou možná, ne úplně na přímo zelamcí hole, nějaký tulipány pěkný. Zahrádky. Tady to jsou... Schorling, tohle je město. Tady to ale funí od vody. Už tam je vidět, veď, jezero. Máme odbočit na vejrek. Jo, tam jsou plachetnice. Plachetnice? Tu tady má ještě tu budku na volání, takže kdyby náhodou nám došly kredity na mobilech. Nedělej si srandu z kreditářů. Tyjo, tady mít chatu u jezera. Je to tady docela takový hezký. Tyjo, hezký. Takový baráčky se tady nastavujou, jak na Lipně. Skoro jak u nás. Skoro jak u nás, akorát ta voda je tady taková modrá, krásně se mi zdá. Krásná voda. Viď? Úplně, Wow. Ty vole, teď mám odbočit vlevo. Kam vlevo? Jebe? To je blbost. On mi to vede tudyma. Chápeš to? A pak bych chtěla, abych zase sjel na tuhle silnici. Jojo mapy.cz. No ono to hledá nějak tu nejkratší. Tu nejkratší, že? tak to o sekundu kratší. Ty hezky. Tady se jí koupou, jdem to taky zkusit. Tyjo, přemýšlím, že jsme možná mohli zastavit. Hezký. Zatáčej. Tady by se dalo. Ale to je jako debilní patník, on tady někde zastavit. Zkus. Hezký, ale krásná voda, veď. Úplně. Tak ona je to tak jezer, no. Oni budou kameny dole, to vidíš tamhle takový ty. Ona bude studená, ona bude ale studená a i když bude teplo, tady bude třeba 18, když budou hici, si myslím. Tersí se jmenuje to jezero. To na tom předním kole má i 8. Tady taky, ty vole, nějaká tam sucha úplně. Čuráci, s výhledem na jezero. Oni se jdou potápět, čekuj. Jsou normálně potápěči. Jsem tam viděl tak jednou borce, co tam, jak jsme tam zastavovali, tam přijel nějak, dával na sebe tak nějaký věci, jak kdyby na motorku, pomalu mi to přišlo. Ale žádný bordel, veď hezký to je. Mě zajímalo, jak by tohle jezero vypadalo u nás. Borcí, vole, už jdou na to. Tam je nad tím takový škaredej mrak, no. To je právě ten, ze kterého asi prší. Tyvo, tam se koupou. Tyvo, to je mi postavený. Tady prostě plácnu takhle. Takový co, myslíš, že si tady bude kde šáhnout na vodu? Krásná ta voda, veď. Ale to budou samý takovýhle šutráky, no. Mě zajímalo jenom, jak je studená. Taky hustá chaloupka, čuč na to, jak má okenice a to. Myslíš, že tam slezu s tímhle v tom? Nevím, mě tam nespadní kachna nějaká. No, je to úplně nejbezpečnější. To není to tak studený. Jo. A je to slaný. To nevím, to nebudu. Lízni si ruku. Jak?
Není, ne? Není. Není. Čuč. A já jdu zpátky, dojdeš? Jo. Tak mají pěkně posekaný trávníček, tyjo. To je nějaká soukromá pláž, jo. Jep, no. Soukromá pláž. Mají taky udělaný se šutříku a pak to jde takhle postupně dolů. Ty šutříky. Ok, tamhle ještě sníh luky. OK, tamhle jsou policajti. Fakt? Takový pocit, že tamhle někde už se rozepíná Glossglockner. Jo. Čuč tam, jak je to vysoký. Já jsem jako koukala, kde je to Zélandcí a že se od tam dá jet jak na Glossglockner, tak to... Glossglockner viděla zo? Cože? Že tam byl psaný Glossglockner. Je, neviděla jsem se. Cože? Koukala. Že neviděla jsem ten ukazovač, že jsem se kochala. Tady by někde měl být ten kemp, ten panorama nebo něco. Možná zkusit ten druhý, ten u té vody? A cože? Ten druhý kemp, ten by měl být u té vody, ne? Tak, a tady by měl být někde ten panorama, ale ještě kousek dál. Ono to není daleko, ne? To je jako třeba 5 minut. Tak projedem oba a mně se spíš jako na té mapě vyslíbil možná tam ten druhý, no. Víď mě taky. Hustý. Ty vole, nepřijde na nás v noci medvěd. To nevím. Snad ne. Tady by měl být někde ten panorama. Už tam byla šipečka, no, na něj. Bude tady asi. Tam no. Tak jeď pomalinku, ať si to trošku to. Ono už si stejně ve vesnici asi. Jestli tohle je vesnice teda. Jsou tam samý ty. Ono taky stanáře nemusí všude jako ubytovat, no.
Hele, jsou tady i jako stany. Docela full, ale tady bychom se asi vešli, ale u toho... To vypadá docela dobře, jakože. A kouselnice nic moc. Ten druhý by měl být víc jakoby u vody, veď? To je dobrý. Tak. Můžu moc daleko. Ježiši. Tak, my jdeme pomrknout kemp a uvidíme. Neubytujeme se tady, tady je to free. Čekuji. No, takže jsme vybrali první kemp. A ten je zavřený. Geschlossen. Geschlossen. Tak jdeme zkusit ten druhý, no. Ten Schlossen nebyl, no, tak snad nás ubytují. Tak to je. Co asi ubytujeme někde tady v tom, mi neříkej, že tady někdo bydlí, to jsou úplně otřesný okna, všechno takový divný. To bych jako, to je to poslední. Jdem se zeptat, on to tady kde to nechat? Nevím, Luky. To dá dolů. Asi jeď takhle tady kousek, tam to nech přikraj. Jsem si ještě zaparčil někde tady. Však jenom někde prostě zastav, že jo? Hele, to jsou sprchy. Wow. Pojď, držím. Tak mluv se svými diváky. Tak pozdravujem diváky. My jsme ubytovaní, všechno proběhlo naprosto hladce. Bez jediného zádrhelka. To, že chtěli platbu hotově. To, že chtěli platbu. No tak on jako nechtěl úplně decentně, jakože hned mi tady zaplaťte, ale decentně nám řekl, že pod 50 € nemůžeme platit kartou, tak jdeme ještě vybrat. A při té příležitosti to trochu natočím. Poradil nám, kde je nejbližší bankomat. Akorát, že na mapách.cz žádný není. Tak uvidíme. No jed mi tam, věď, ty debile jeden skurvený. Hajdon. Nemůžeš počkat, ty vole, kretén. Nemůže. A jak on viděl, že možná tady jsou červený, že pere vlak, takže... No, to je nějaký kus čuráka. To je z Degeša. Ještě, že tady je Hervis, tady jsou značky doma. No a někde tady myslíš, už myslel, nebo? No tadyhle je kruhák. Podle mě je tadyhle nějaký nákupák, možná se mi to potí. To uvidíme ten německý rychlík. Rakouský. Pendolino. Pindolino, on mě pustil, asi hlavně, že mi tam byl. Ty vole, tak kde to je? Jo, tady, vole, aha. Ty vole, to Pendolino, že tady nebylo a už tady je. Mám tam stánek, asi ne, jsem nedal. Ale tady nějaký drive-in, co to je? Tam přijedeš normálně s autem a vybereš. Koukej. Tak já s dovolením slezu teda. Sem přijedeš takhle s autem. A jo, to je hustý. Škoda, že mám svoji kartu v našem kufru. Máš v kufru, jo? Aha. A tak já nemám žádnou kapsu, že jo? Když ty nemáš žádnou kapsu, tak já trochu popojedu. Asi to jich cíprem, maybe. No, ale aby za náma někdo nestal. Pojď mi pomoct, vypni kameru a pojď mi pomoct, dík. Jo. Prachy jsme vybrali, právě hledáme ještě něco, kdyby jsme se najedli. Týpek je z nás docela giga na nervy. To jedeme už asi z města zlatí. To se nám zrovna nechce, viď? 22 stupňů příjemných. Je v pohodě, jsem zvědavá, jak bude k ránu, no, v noci. Nevím proč, ale vždycky ta neděle v tom Rakousku stojí za hovno. Cože? Říkám, nevím proč, ale vždycky ta neděle v Rakousku stojí za hovno.
Nikde nic není otevřenýho, ale člověk si nikde nic nekoupí. Ale pak pro ty Rakušáky je to asi docela fajn, že jo? Jako pro ty lidi, jo, no. To je ústí, máme docela blízko Myk. Ale Zelomsí, ostr něco. Ale Mekkang. Nejdeme do Meku, ok. Nejdeme do Meku, už jsme dneska byli v Meku. Není nějaký malý ten Mek. To je takový mini Mac. Ten mini Mac. No, lidí tam je, hele, to je jediný, hele, tady. Mekáče, tam je lidí. A co šelka, hele, ona nefunguje, koukej se, já ti něco ukážu. Koukej, Closet. Aha. Tamhle byla, ta asi je taky Closet. Tamhle je ještě Closet, nějaká. ale tam bude OM Folka, no. Ale oni to tak podle mě dělají, že prostě vidíš, že nějaká benzínka třeba se možná i střídají v tom, která má otevříno na víkendy. Tady jsem docela jako v Čepertech, vole. Tak to mám projet, vole, asi takhle. Jak to cuknu? Tudy má se tam zajíždí? Asi hej. Nevím, ty vole, prostě tady kudy mám projedu, vole, nazdar. Nevím, kudy má se vyjíždí, tady je zákaz vjezdu, vole. Tak to postavím asi. Oni stáli z obou stran, tak jako to mě trochu zmátlo, popravdě. Mě to taky trochu mate. Fakt? Víš, jako že stály ty auta z jedné i z druhé jako strany. Myslím si, že tady budeme asi dobře. Budeme i po skopečku. A jdem koupit to nejdražší, co tady mají. Když dolů nebo mám slíz první. Tak já jdu, jo? To je prostě na piču. Přitom víš co, tamhle by byl Lidl, Penny. Jep, tady si to tolik nákupáků. Všude by se dalo nakoupit. Já nevím, proč my vždycky ale do Rakouska jdem v tuhle dobu. Tak, ne, co nás a vždycky, a stejně vždycky jedeme. Vždycky to tam je to asi, ne sjezdovka, ale lanovka. Aha. Tak tam možná je i jako sjezdovka tamhle ze zhora takhle. Je to možný, no. Máš ještě ten zmetek asi, jo? Mám, no. No, to drží. Vedle koupit Opla. Ja, das ist nicht Opel. Ja, das ist Opel. Ne, jak to bylo? Das ist nicht normal. Ja, das ist Opel. Bacha kolistiny osvětlení. Ve stanu se nám nikdo nehrabe. Tamhle máme stan. Ale ještě sem jdeme zkusit zaplatit, jestli ještě někdy na recepci on bude. Tenhle pan tady pracuje, no, ale nevím, jestli ještě. Čuč, tady to ještě žije. Tak můžu? No, můžeš. Čuč, on chodí, mladý chodí tady, chce tohle a tohle, to je podle mě vašeho. Tak jestli z druhé strany. No, z druhé podle mě, jsem se nekoukal, no. Tak my jdeme tady tam na recepci ještě mrknout. Nakonec jsme si v kampeli ještě výbornou pizzu a šli jsme spát. A teď už trasa, po které jsme jeli. Ráno jsme vyjeli z Linzu, směr jezero Attersee, dále jsme pokračovali směrem vlastně na Hallstatt, kde jsme poté zahli a různými rakouskými vesnicemi jsme se prokličkovali až do Zelomsí.